Co to tady lepí? Co to lepíte tady? Co to je? Ne, já nic nelepím, já jsem to strhával, pane. Je to vidím, že to lepíte. Sundejte si brýle, nevidím vám do očí. A vy máte taky brýle? No, na to jsem se snad neptal. No. Odkud jste? Z Ostravy. Z Ostravy? Neznám doklad nějaké ostravské a připravte si samozřejmě 2000 pokuty. A jako protože... za co 2000? Za tohleto vylepování, tady se ptáš čtvrci na to. Pane, já jsem nic nevylepoval. Tady se, kamaráde, platí 2000 minimálně. Pane, tu je nějaká akce a já jsem to chtěl normálně strhnout. Já tady chodím, dívejte, už mám jeden plakát strhnutý. Kdybyste to chtěl strhnout, tak to je strhnutý, tady to je dobře vylepený. V tom jste mě vyrušil, pane. Já jsem vás nevzrušil, pane. Nejsem úplně blbej, abych tady lepil plakát. Nebudu s vámi diskutovat. Dobře, jak mi to podržte, asi najdu prachy. No jasně, no. Kam jdeš ty chci? Kam jdeš, prosím tě? Je to si ten styl? Ostravy, já si tě dám ty! Ostravskej chakane! Už jsem tu. My vás všichni zdravíme a chceme vás pozvat na komici SRO právě tu do toho fajného kulturního domu a kde? V Klášterci nad Ohří. Jestli máte čas, přijďte 12. května v 19.30 Lukáš Pavlásek, Miloš Knor a ten Magor z Ostravy. Těšíme se na vás. 19.30, 2,5 hodiny srandy a možná zrobíme aj selfiečko. Zdůř.